a uděláme všechno pro to, abychom ji v pořádku dovezli v tomto roce do Berlína, aby opět zavlála, aby nám všem připomenula velké vítězství nad fašismem. Při cestě z Moskvy jsem viděl spoustu příběhů, slyšel jsem spoustu příběhů, viděl jsem spoustu lidí, kteří nás vítali, kteří se s námi setkávali. Viděl jsem veterány, kteří už jsou starší, nemohou třeba nikdy přijet do Evropy, ale prosili nás, pozdravte mé spolubojovníky. Předejte tuto štafetu dál, předejte jí mladé generaci. Jsem rád, je to velká čest být tady, být součástí cesty vítězství.